Již skoro 3 roky postrádají obyvatelé chebské čtvrti Švédský vrch Lávku přes koleje. Ta musela být demontována kvůli špatné statice a lidem se znatelně prodloužila cesta do centra. Přípravy výstavby nové lávky nyní dostaly další impuls v podobě přislíbené dotace ze Státního fondu dopravní infrastruktury ve výši téměř 82 milionů korun. Tak je to obrovský úspěch, který završil několikaleté úsilí jak politické reprezentace, tak především úředníků města. Na lávku je vydáno stavební povolení, takže vlastně z hlediska dokumentace zahájení stavby nic moc nebrání. Přesto ale v těch rámci přípravných prací musíme především vybrat a vysoutěžit zhotovitele, protože jde o poměrně náročnou konstrukci, takže těch firm, které jsou to schopny realizovat, není v České republice až tolik. A hlavně se musíme domluvit s Českými drahami na harmonogramu výluk, které budou dlouhodobé a vlastně zasáhnou velkou část chebského nádraží. Tyhle ty přípravné práce by měly trvat přibližně rok, tak abychom někdy kolem dubna, května roku 2020 mohli začít reálně stavět a ta samotná realizace by měla trvat něco málo přes rok, tak abychom někdy v roce 2021 měli lávku hotovou. Během příprav vzniklo několik variant konstrukce lávky. A protože nakonec nešlo z technických důvodů umístit do kolejiště nosníky, bude lávka zavěšená. Projekt se několikrát přepracovával, protože České dráhy a Správa železniční dopravní cesty nám bránili v tom, abychom do kolejiště umístili vlastně podpěry té lávky, takže ta lávka musela být přepracována na vlastně zavěšenou lávku, takže se jedná o vlastně poměrně atraktivní zavěšenou konstrukci, ale právě i stavebně velmi náročnou, takže došlo k těmhletěm změnám vlastně v tom projektu a ten současný projekt tedy už je ve fázi stavebního povolení. Celková cena nové lávky, včetně poplatků za výluky, by měla přesáhnout 100 milionů korun.